Dobrý den, mé jméno je Tomáš a v dnešním instruktážním videu bych vám rád ukázal, jak se měří sáček na tekutiny nebo také sáček s uzávěrem. Rozměry, které požadujeme pro výrobu tohoto typu obalu, jsou celková šířka, celková výška a rozměr spodního skladu. Celkovou šířku měříme přiložením pravítka a zjištěním vnějších rozměrů. V tomto případě se jedná přibližně o 110 mm. Celkovou výšku měříme obdobně přiložením pravítka zde. V tomto případě se jedná o necelých 170 mm. Spodní sklad měříme tímto způsobem. Pravítko vložíme do spodního skladu a změříme. V tomto případě se jedná o 35 mm. Pokud máte nějaké další dotazy ohledně měření našich obalů, neváhejte se na nás obrátit na naší e-mailové adrese.